Mrkev v zimě, podivné přátelství nebo modrý spasitel. To jsou názvy některých děl Vladimíra Skrepla, který vystavuje v Moravské galerii v Brně. Jeho obrazy jsou expresivní a nabité obrovskou energií. Vladimír Skrepl je malíř samouk, dnes však vede ateliér na Pražské akademii výtvarných umění. Svým dílem ovlivňuje řadu mladých umělců. Přijďte se podívat, co ovlivňuje Vladimíra Skrepla. Do Pražákova paláce Moravské galerie v Brně na Husově 18 až do letních prázdnin.